Čau, teď je tady Michal, vítám vás u tohohle speciálního děkovacího videa a jak jste, že jste poznali, tak je to děkovačka k novému intru pro má videa, takže tohle intro budu používat tam, kde budou takové nějaký speciální informačky, nebo tam, kde třeba bude, nevím, různý třeba let's play s fanouškama, že tam to budu používat. Viděli jste to intro teďka na začátku a to intro vytvořil kámoš Lennyho, odkaz na jeho YouTube kanál bude tam v popisku videa, že se určitě pojďte, dejte mu třeba like, odběr nebo komentář. Já tuhle tu informačku natáčím dneska, čili to znamená 28. července, teďka je 3:45 odpoledne, tak jo. A ještě jednou mu strašně moc děkuju za to intro a já mu tam určitě odběr na ten kanál dám, budu ho pravidelně sledovat, protože se mi ty jeho videa líbí. A já se vám teda pro dnešek koučím, děkuji za schynutí, ještě vám teďka teda jednou na konci pustím, až tady to skončí, a ještě jednou teda pustím to intro a ještě jednou mu strašně moc děkuju a zase někdy u nějaký další informačky nebo děkovačky, ahoj.